Vítá tady Mýval. A Žvíkal! A chceme vám něco prozradit. Já mám server se Žvíkalem. No, jmenuje tak... A vidíte, že jsem ho vytvořila na stránce. A teď si to na Bedrock. Vždycky to bude nejnovější verze, jo? Takže vždycky mějte nejnovější verzi. A tady máte adresu a prostě tady máte... Opište si pak tu adresu a port, což vám tady ukážu v Minecraftu. Teďka jsme na tom serveru byli, už jsme tam něco přepřipravovali. Tak tady, když se podíváte, tak chvíli se počkáme, než se mi zapne účet, jo, dobrý. A když tak tady máte, tady vždycky máte přidat server. Tam napíšete všechny ty údaje a pak se na to připojíte. A když tak si tam přečtěte pravidla, co vždycky po spawnutí budou za váma. Teďka nevím, protože jsem chtěla hrávat, prostě se spawnujete v budce, kde budou pravidla a tam se přečtěte a dokonce tam bude i knížka, kam napište svůj name tag, jo. A uvidíme se příště, tak ahoj.